Ahoj, vítám vás u nového videa v téhle pomyslný povídací sérii o sebelásce a o všem možným. A dneska bych s váma chtěla probrat problematiku vnímání svého těla a celkově prostě vztah ženy, především ženy samozřejmě, vím, že koukají i kluci a taky se jich to může týkat, ale teda budu mluvit hlavně o vztahu ženy ke svému tělu. A myslím si, že je strašně důležitý o tomhle tématu mluvit, protože dnešní doba bohužel tomu pozitivnímu vnímání vlastního těla moc nepomáhá, protože fakt dennodenně jsme bombardovaní z médií, z reklam, ze sociálních sítí, že máme vypadat určitým způsobem a že vypadat tak je správný a z toho pak samozřejmě vzniká spousta problémů. A já osobně mám ve svém okolí prostě tolik holek, který bojovali a bojujou se svojí postavou, ale ne vyloženě s tou postavou, ale spíš s tím mindsetem, který mají nastaveny ohledně vnímání sama sebe a svého těla. Než začnu mluvit o všem, o čem chci dneska mluvit, tak chci jenom upozornit, že tohleto video se určitě netýká poruch příjmu potravy. Jestli máte s něčím takovým problémy, nebo jestli máte v okolí někoho, kdo si myslíte, že má problémy s jídlem, tak rozhodně nejdřív vyhledejte odborníka, který vám v tomhle tom pomůže úplně nejlíp. A bez něj to asi nepůjde. Tak to je jenom na upřesnění. A přesuneme se teda k těm pár bodům, které já jsem si zapsala pro tohle video. A první věc je, že vy nikomu nedlužíte to, abyste vypadali určitým způsobem. Nikomu. A to, že společnost nebo i třeba někdo ve vašem okolí od vás očekává, že budete nějakým způsobem vypadat, že budete mít určitou třeba postavu a nedej bože, jestli vám to třeba dává někdo najevo nevhodným způsobem, tak si hlavně uvědomte, že to vůbec není váš problém, je to jejich problém. Úplně nejlepší je samozřejmě to úplně ignorovat a neplýtvat energií nad něčím takovým, ale jestli prostě cítíte nějaký tlak okolí, že nevypadáte tak, jak by nějaký perfektní člověk měl vypadat, tak jako to je úplně jedno. Takže je hrozně důležité si to uvědomit, že vy nikomu nic nedlužíte. Další důležitá věc je, že si musíte uvědomit, že vaše štěstí nespočívá v tom, jak vypadá vaše postava. Je hrozně smutný, že i ty holky, které mají prostě naprosto dokonalou vypracovanou postavu, tak pořád většinou na sobě hledají ty úplně nejdrobnější nedokonalosti a strašně moc z nich se sebou nejsou spokojený, ani když prostě vypadají podle těch všech standardů, který nastavila společnost jako ty správný. Přijde mi, že každý v této době prostě prahne po nějaký pomyslný dokonalosti a já to prostě nechápu. Myslím si, že my sami si můžeme určit, že prostě mít špičky je hezký, mít strie je hezký, mít malý prsa, vrásky, všechno to neznamená, že něco není hezký. A to, co musíme změnit, je jenom to naše vnímání těchto věcí. Další bod, který bych chtěla zmínit, je taková moje rada. Nikdy se nesrovnávejte s ostatními. Jestli někoho sledujete a berete ho jako inspiraci, to je samozřejmě hrozně dobře, ale jestli někoho sledujete, prostě nevím, na Instagramu a vyvolává to z vás pocit nějaký méněcenosti a máte tendence prostě si říkat, proč já nemám tak velký prsa jako ona, proč já nejsem tak vysoká jako ona, proč nevím co, tak to samozřejmě není moc dobrý. Musíte si uvědomit, že každý člověk má něco a i když se prostě jeho život na Instagramu zdá jako naprosto dokonalej, tak uvědomte si, že to jsou jenom fotky. Fotky v dnešní době se dají takovým způsobem upravit. Můžete si prostě vyhladit vrásky, vyretušovat celulitídu, nevím co. Ty lidi ve skutečnosti nevypadají tak, jak vypadají na Instagramu nebo v nějakých reklamách. Všechno je to v dnešní době tak upravený, že to prostě není reálný. Takže srovnávat se s něčím, co vlastně není vůbec skutečný, je prostě hrozná hloupost. Každý člověk je naprosto jedinečný, má jedinečný tělo, jedinečný vzhled a to je podle mě právě to krásné na tomhle světě. A myslím, že to, že teďka všechny holky chtějí vypadat tak nějak jako stejně, takže to je vlastně hrozná škoda, protože se hrozně vytrácí taková ta originální krása, kterou má právě každý hrozně osobitou. Další věc, kterou byste si měli uvědomit, je to, že ty věci, které vy konkrétně na sobě nemáte rádi, toho si často většina lidí ani nevšimne. Já si pamatuju, že jednou mi jedna moje kamarádka řekla, že nesnáší svoje ruce. A já jenom... Co? Prostě mě v životě nenapadlo zkoumat něčí ruce, ale ona z toho prostě měla nějaký komplexy. Je taková známá věc, že člověk je sám k sobě úplně nejvíc kritický a strašně se zkoumá a hledá prostě všechny možné drobnosti, které se mu na něm nelíbí. A je to úplně zbytečný. Prostě vůbec nemá smysl tohleto dělat. Jsou prostě věci, které na sobě nezměníte, jako svoji vejšku, stavbu těla, nevím co. I když samozřejmě v dnešní době toho jde změnit už strašně moc. A já teda toho nejsem úplně zastánce, ale v případě, že prostě jste si jistý, že
když si uděláte nějakou plastickou operaci, že budete šťastnější, tak do toho prostě jděte, je to každýho věc. Ale myslím si, že mnohem důležitější je změnit ten přístup. Protože hrozně často se stává, že si prostě necháte upravit nějakou věc a jste spokojený pár dní a pak si řeknete, no tak já bych chtěla upravit ještě tohle, tohle, tohle. Ve finále se změníte úplně celá a já nevím, mně to připadá jako hrozně smutný. A myslím si, že je strašně důležitý, než začnete třeba s těma plastickýma operacema, tak zkuste zapracovat prostě na tom vašem vnímání sama sebe. To je to, co můžete změnit jenom tím, že se rozhodnete. To je podle mě prostě ta nejvíc klíčová věc. Zaměřit se na ten přístup. A potom ty věci, které vám třeba připadaly ošklivý nebo se kterými jste nebyli tak spokojení, tak se vám třeba začnou i líbit. Jestli chcete být sebevědomí, tak rozhodně toho nedosáhnete tím, že budete nenávidět své tělo. Když se prostě neustále budete sami podrážet, tak vlastně nikdy nemůžete být úplně šťastný. A je to prostě jenom ta myšlenka, kterou musíte změnit. Nemusíte měnit to, jak vypadáte. Stačí se prostě rozhodnout. A je to fakt každodenní práce. Není to něco, co změníte jako takhle. Ale prostě pokaždé, když vás napadne nějaká negativní myšlenka, tak stačí si v duchu říct prostě stop a nahraďte ji nějakou pozitivní myšlenkou. V rámci tohohle učení si myslím, že by vám hrozně mohlo pomoct naučit se pracovat se zrcadlem. To znamená, pokaždé, když přijdete k zrcadlu, tak se prostě na sebe usmějte a řekněte si něco hezkýho. Já když jsem bojovala se sebevědomím, hlavně v té době, když jsem měla hroznou pleť, tak jsem si na moje velké zrcadlo nakreslila srdíčko a do něj jsem si napsala si krásná. A potom na ty menší zrcadla, co jsem měla třeba v koupelně nebo na toaletním stolku, tak jsem tam vždycky do růžku nakreslila srdíčko. A pokaždé, když jsem přišla k tomu zrcadlu a třeba by mě napadaly nějaké negativní myšlenky, tak jsem se prostě podívala na to srdíčko, co jsem si tam nakreslila. A to mi vždycky připomínalo, že na to se mám soustředit, prostě na ty pozitivní myšlenky. A myslím, že je hrozně důležitý si tyhle ty věci pořád připomínat, dokud si to prostě nezajedete a nebudete to tak skutečně cítit. Určitě pomáhá vzít si třeba každý den do ruky sešit a napsat si pár věcí, co se vám prostě na sobě líbí. A jsem si jistá, že něco najdete. I v případě, že třeba teďka ten vztah nemáte k sobě tak dobrý, tak vždycky můžete napsat, že jste vděčný, že jste dobrý lidi, že jste pracovitý, upřímný. A postupně se třeba dopracujete i k tomu, že prostě napíšete, že máte krásnou postavu, že milujete svoje oči, cokoliv. Ideálně třeba jednou za den si prostě sedněte na 5 minut a sepište si pár věcí. A fakt se budete divit, jaký rozdíl to potom udělá s vaší náladou a s tím sebevědomím. Další bod, který jsem si napsala, je: chovejte se ke svému tělu stejně, jako se chováte k někomu, koho milujete. Představte si tu situaci, ve které podle mě byla snad každá z vás, kdy si sednete někam s kamarádkou a ona vám řekne: tyjo, dneska vypadám úplně hrozně, nebo tyjo, jsem hrozně tlustá teďka, nebo něco podobného. A vy na to automaticky jako: co blázní, vždyť prostě vypadáš krásně, jsi hubená, a prostě upřímně jí vyvrátíte ty její zkreslené myšlenky. Tak naučte se přesně tohleto říkat i sami sobě. A je to přesně to, o čem jsem mluvila už předtím, že prostě když vás nějaký takovýhle myšlenky napadnou, tak je prostě zastavte. A zastavit je můžete. Není to nějaký jako nadlidský úkol. Prostě si řeknete ne, takhle já už o sobě přemýšlet nebudu. A místo toho si řeknu, no tak dneska prostě mám úplně příšerný vlasy, ale nevím, uvařila jsem dobrou večeři a prostě každý den nemůže být 100%. Prostě začněte pracovat se svýma myšlenkama, stejně tak, jako pracujete se svýma blízkýma. Tak a poslední věc, kterou chci zmínit, je cvičení a zdravá strava, zdravý životní styl. To nejdůležitější podle mě je přestat se soustředit na to, že to děláte proto, abyste zhubli, abyste vypadali nějakým určitým způsobem, a začali o tom přemýšlet jako, že to je něco, co děláte pro své tělo, protože ho prostě milujete, ne protože ho nenávidíte. Snažte se jíst jídlo, který dělá vašemu tělu dobře, a když jednou za čas něčím zhřešíte, tak v případě, že nemáte nějaký zdravotní problémy, tak je to prostě úplně jedno. Rozhodně se za to nějak nebičujte. Jednou za čas si rozhodně dopřejte jako něco, co milujete. A myslím si, že kdybyste to vyčítali, tak ty výčitky udělají mnohem větší škodu než to jídlo samotné. Takže jeste tak, aby to bylo dobrý pro vaše tělo, ale i pro vaši mysl. Další věc je, že se rozhodně nemusíte mučit každý den 2 hodiny v posilovně, abyste vypadala jako modelka z Victoria's Secret. Je dost možný, že s tímhletím negativním přístupem by se stalo to, že i kdybyste dosáhla takovýhle postavy, tak stejně nebudete šťastná, protože prostě to štěstí je opravdu vevnitř. A to je to první, co člověk musí udělat. Cvičte, protože je to prostě zdravý, máte potom lepší náladu, prostě se vypotíte a ta hezká postava je víceméně takovej bonus k tomu. Samozřejmě, jestli máte nadváhu, nebo jestli se prostě necítíte ve svém těle dobře, tak já rozhodně nejsem proti hubnutí, ale je
důležité, abyste to dělali zdravým způsobem, neomezovali se v jídle, necvičili jako blázni. Prostě dejte svýmu tělu čas a nedávejte si nějaký nereální cíle. Každý má jiný tělo a každý má krásný tělo. Tak, to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. Takže děkuju moc krát, že jste se dívali. Snad to někomu z vás pomůže. Budu hrozně ráda, když dáte odběr mému kanálu, ale i k tomuhle videu, jestli se vám líbilo. A určitě mi můžete napsat do komentářů, jaký další téma v této sérii by se vám třeba líbilo. V popisku videa najdete odkazy na moje sociální sítě a na můj blog, takže se určitě můžeme vídat i tam. A já se na vás budu moc těšit u dalšího videa. Tak pa.